Je pravdou, že výrok dnešního evangelia o dávání císaři a Bohu se stal okřídlenou frází, která bývá všelijak někdy vykládána a překrucována. Užívají lidé věřící i nevěřící. A bohužel, jak napsal jeden teolog, výklady na toto evangelium jsou někdy fantastické. Od všelijakého kroucení, jak má člověk rozdělit svou poslušnost mezi člověka a Boha, až po výklady, kde se z daru císaři a Bohu stane povinnost člověka vůči duši a tělu. Zaměřme se dnes na tu nejdůležitější věc, kterou nám Ježíš svou brilantní odpovědi dává. Otázka farizeů byla záludná, zákeřná a vedla k tomu, aby Ježíše vtáhli do sporu. Když to řekneme cizí řeči, anebo především řeči moderní doby, chtěli po něm vyjádření, které by vyprovokovalo nějakou revoluci, neklid. Ježíš však nepřišel jako politický štváč, nepřišel někoho proti někomu nabádat. Nestál zde ani jako ten, kdo by štval své posluchače proti císaři, proti římské okupacké moci, kterou Židé nenáviděli. Ježíš přišel udělat jedno, vrátit věcem a lidem jejich původní správné místo. Člověk, který v sobě nese obraz Boží, patří Bohu. A stejně tak denár s obrazem císaře patří císaři. To však neznamená, že máme žít život jen jako schizofrenici. Bůh a císař se nikdy nemohou dělit od člověka. Zde císař i poddaní patří Bohu. Bůh má nad každým člověkem absolutní převahu. To však neznamená, že křesťanství by člověka vytrhovalo ze společenských vazeb a stavělo ho do vysněného světa. Člověk musí žít v tomto světě a musí mu dávat to, co svět od něj žádá jako službu, dobra, společenského blaha a pořádku. Ale ve sporných věcech je třeba více poslouchat Boha než lidi. Takže můžeme říci, že dnešní evangelium nám ukazuje, jaký je v tomto světě řád věcí a v jakém vztahu a na jakém místě má křesťan žít. Abychom si to dokázali docela jednoduše, srozumitelně a prakticky, použijeme k tomu výroku jednoho křesťanského teologa. Tam, kde je tvé srdce zavěšeno, to je vlastně tvůj Bůh. Podle této věty můžeme bezpečně rozeznat, kam kdo patří, jaký dal svému životu smysl. Lidé žijící pro peníze, rozkoše, jen pro jakési lidské ideje, mají svého Boha v modle. Ti slouží jen světu a jeho vládcům. Křesťan má své srdce, svůj poklad v nebi. A jeho Bohem je pravý Bůh. On ví, co má dávat Bohu a co císaři. Bohu patří všechno. Jeho jsme povinni milovat nade všechno, celou svou bytostí. A v tomto světě pak žijeme tak, že z lásky k Bohu milujeme každého člověka, tedy i onoho císaře. Světu však sloužíme a jej milujeme jen kvůli Bohu. Pak se nám nikdy nemůže stát, že bychom měli rozdělené srdce, že bychom byli těmi schizofreniky. Kdo správně v moudrosti Ducha Svatého porozuměl, ten nikdy nemůže dostat do konfliktu ve vztahu k Bohu a vztahu k člověku. Bůh nám tento svět dal, abychom se z něho radovali. Dává nám lidi vlády, to je ty císaře, abychom každému dávali to, co mu patří. Žijeme proto jako moudré děti Boží, které vědí jak a rozumí tomu. Amen.